dostali na tvoji počest. Slušíte dobré sny, teda, detektive? Hele, ještě ne. A co dál? Pořád stejně. Nevím, jak mu pomoct, aby se cítil líp. Štve mě, že nevíme, co s tím. Tak k němu zajdeme, něco uvaříme a skoukneme třeba bytnu. Nemyslím, že by se s náma chtěl. A proč ne? Bude sranda. Možná jenom potřebuje být sám, aby si to vyřešil. Prosím, jestli na mě trochu záleží, dejte mi kafe. Tak jo, jdeme. Tak jdeš na to. Vyšetřovatelům jsem předala tři osoby. Teď procházím noční hlášení. Jestli tam bude něco pro mě. To je ale nadšení. Nechci, aby se lidi mysleli, že mě povýšili proto, že jsem z Jerry. To se nikdo nemyslí. Já jo. Sepřes ze sebe tu negativitu, jo? No?